Takže čus lidi, jako vždy Mates. No, v minulém díle jsme toho moc neudělali. Natěžili jsme si jenom nějaký jíl, pak jsme nakonec dojeli na loďce, dopluli na nějaký ostrov, jak tam bylo ty příšery. Nakonec se mi to nějak neočekávaně zastavilo, takže sorry. A nakonec jsem nějak za kamerou se dostal tady. Tady jsem si vyhlídl takové místo, kde jsou ovečky. No a posekal jsem tady jeden strom. No, bez vás jsem víc toho nechtěl dělat moc. Takže super. Co to zase dělám? 20 třeba. No. Hele, a novinka, asi poprvé mám nějak tak ponětí o čase. No, uděláme si meč, nebo ještě ne. Ne. Jedna ovečka. Jo, a doufám, že mě slyšíte, jestli nemám nějak jiný mikrofon, anebo jestli nemám zvuk moc nahlas. Se ještě podívám, možnosti, hudba a zvuky, počasí, hudba, zvuk, tak, bloky. Tak to bude asi stačit. Můžu mluvit i hlasitěji, kdyby to náhodou nešlo. Prasatka si budou muset počkat. Já si teď jdu natěžit kámen. Hele, ovečky, najednou to jsou pořád ovečky. No, zase přes vodu. My už s vodou nejsme zase takový kamarádi. Jako minule jsme bloudili. Pořád jenom všude jíl. A jíl. A pak najednou zase jíl. Jo, ty šutery. 5. Jo, to jde. Jaj, dobrý. Jo, vyšlo to. Už je noc? Hele, tak to je ale hele pěkný podvod. To asi kamoši nebudeme lidi. Nebudeme s nima kamoši, že? S těma tvůrcema Minecraftu. Postel. Crafting. A jdeme spát. Ocenění. Co mám v kapsíčkách? Poraž strom. Stolářina, tu je 13. Zhůru dolů. Použij prknatičky na výrobu krumpáče. Aha. Znovu si stůl ze 4 prken. Útoč na strom, dokud si nevypadne blok třeba. Použij prknatičky na výrobu krumpáče. Použij prknatičky na výrobu meče. Zajímavé. Vyboříme si postel. Já budu mít mokrou. Jak tam budu spát. Wow. Proč to kopu? Prvně to kopu dřevěným krumpačem, tak to je pomalu.
potom sekerou. Tyjo, já jsem lama. Hele, najdeme si dneska, no, nebo spíš teď hned, si najdeme nějaké pěkné místečko, co říkáte? A dáme si tam aspoň tu postel. Ale jsem rád, že máme postel. Nemusím se večer nudit v Minecraftu. Tak. Někdy mě to uhlí fakt štve. Já nevím proč, ale musím kopat, dokud to uhlí už tam nebude. Prosím, máš tu tam nic ani. No nic tu není. Všechno uhlí vykopáno. Takže je tu něco pěkného, nějaký pěkný něco pěkného tu není. Jenom skala, že bychom si dali dům do skaly, ne. Tam něco je, nějaké něco. Tam zajdem. Já se asi netrefím do vody, že? Ne, já se zabiju. Já jsem lama. Umři, kuře. Sakra. Hele, tam je nějaká voda. Tam zajdu. Co nám tu roste? To je super. Že by tam v tom kopci bychom si vykopali jeskyňku. Budeme takový nějací typci ve skále. Nebo tady. Wow. Nebo tam. Ne, mně se to líbí tady nějak, nevím proč. Hele, nebo nahoře. Nevím proč, ale mám rád, nevím proč, ale mám rád domy ve skále, jako jeskyně a tak, bydlet tam prostě v Minecraftu. Skákej, skákej, skákej. Hop, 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 ať už tam jsme. Hele, že by tady? Nevím. Nahoře? Ne. Tam taky, hele, kuře. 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 Wow, dřeva máme málo. Tam ten kopeček vypadá zajímavě. Tam asi zajdem, tak si tam zajdem. Skoč tam. A skoč tam. A skočíš tam? Borec. Hop, do vody. Ne, prosím. Dobrý, já už myslel. Dobrý. Se mi nechce jít kacet stromy. No, máme sekeru, tak tam ten velký pokácíme, to už bude asi stačit. To je ten kopeček, že? No, nic moc, ale když to tu, hele, takhle srovnáme. To by mohlo být. To by mohlo být. Ještě jednou bychom to tady srovnali, nebo takhle jenom. To jde pomalu ta hlína. Ještě se rozmyslím.
Ještě máme asi tak minutu, 2. Nevím. Kdyby se mi to teď zastavilo a ani bych se nerozloučil, tak se omlouvám. Další díl by byl delší. Asi, protože hele, bych si mohl vyrobit lopatu. Jdu na jiný strom. Ty jo, skáču jak lama. Já jsem vlastně lama, že? Tak to sedím. Tohle jde nějak rychle. Jeskyňka. Tam nebudem bydlet. Ještě jdu natěžit to dřevo. Ještě asi tak minutka nebo chvílka. Ještě nemám ponětí o čase, tak jen odhaduju. Wow. Ještě pár sekund. Já se radši připravím. Za kamerou bych když tak natěžil ještě nějaké to dřevo v dalším díle. V dalším díle bychom postavili ten domek. Skočíme si zase do vody až. No já bych byl naštvaný, kdybych se netrefil. Jaj. Meč. Skáču. Bum. Odtud asi budu zahajovat videa. Nebo od domečku. Asi odtamtud. Dobrý. No, ten domek. Hele. Tohle si to... Crafting, tak. Pírko. No je vlastně dobré na šípy, že? Jak to tu mám? Dům bude odtud. Bude to taky provizorní malý domek. Dobrý. 1, 2. 1, 2. Hop. No, tak nic. 1, 2. 2. Hop. Mě to ubírá životy.
2 a ještě 3. Hlína. Jdeme spát, ráno to doděláme. Dobrý. Kde jsme to byli, jo, 4. Hlína. Hlína. Tak. Jej. Ještě jeden. Tak. Když pak ještě najdeme nějaké ty dřeva. Zatím budeme mít domeček tady na kopci.